Na návštěvu lékařské fakulty přijel do Hradce Králové profesor Zilalem Temezgen. Vybírá zde studenty, kteří pojedou na zahraniční stáž na špičková medicínská pracoviště Mayo Clinic ve Spojených státech. Dnes se konal ústní pohovor nejlepších studentů, kteří musí prokázat komunikační schopnosti v angličtině, zájem o obor a součástí je i dobré vystupování. Mě nejvíc povzbudilo k tomu, aby som sa prihlásila na Mayo Clinic, to, že som v lete absolvovala stáž v Írsku a tak som videla, že to nemusí byť až taký problém, proste to všetko to, čo absolvujem akoby tu v Českej republice, absolvovať v angličtine. Takže mňa to povzbudilo, že vlastne to nie je akoby až taký problém, nie je to až také ťažké a rada skúšam nové veci, tak som si vravala, že by som mohla vyskúšať ten výskum na Mayo Clinic. Mayo Clinic je mezinárodne uznávané prestižní americké lékařské výskumné a vzdelávací centrum a univerzitní nemocnice v Rochesteru v Minnesotě. Toto pracoviště je vyhlášené špičkovou úrovní medicíny, prováděné výzkumně i klinicky a o stáže je v celém světě obrovský zájem. I think it's a once in a lifetime opportunity, so yeah, that's why I would like to go to Mayo. Well, Mayo is one of the biggest medical facilities in the USA and it would be a big dream come true if I'll be able to go there. It's a great opportunity and they're the front runners in modern medical research, so I would be silly not to take that opportunity, I think. Okay. Thank you. It's a new experience for me and it's something that's going to help me in my life coming forward and it's going to be fun, so that. Spolupráce mezi Hradeckou lékařskou fakultou a americkou klinikou začala krátce po roce 1989 a odborných stáží se zúčastnilo již více než 150 studentů magisterských i doktorských studijních programů. Je to pro mě úžasná šance a nenahraditelná zkušenost, protože americká medicína je dál než evropská, nemluvím o té naší, takže přicházejí jednak s velikou motivací dát se vzdělávat, zavádět nové metody. Je to pro ně velká spruha k dalšímu vývoji a je to obohacení nejenom naší hradecké, ale naší české medicíny obecně. Od roku 2005 se o kooperaci mezi Mayo a naší fakultou stará pan profesor Temezgen. To je vůdčí osobnost v oboru léčby infekčních nemocí. Profesor Zilalem Temezgen pochází z Etiopie. Medicínu vystudoval na fakultě Všeobecného lékařství Univerzity Karlovy v Praze a do Spojených států odešel v roce 1987. Od roku 1992 působí na Mayo Clinic, kde při klinice infekčních chorob založil kliniku HIV a stal se jejím přednostou. Tak studenti z Hradce jsou motivováni a mají ambici, mají dobrou přípravu, takže mají veškerý předpoklad, aby uspěli. Z 20 uchazečů bude na tříměsíční stáž vybráno 10 nejlepších studentů.